Zdravím všechny. Dneska si rozebereme jedno naprosto zásadní dílo k maturitě, a to román 1984 od George Orwella. Projdeme si všechno podstatné, co by se mohlo u zkoušky hodit. Tak, co nás dneska čeká? Nejdřív se mrkneme na samotného Orwella a dobu, ve které žil, pak se ponoříme do toho jeho temného světa, představíme si klíčové postavy, rozebereme si ty nejdůležitější myšlenky a nakonec se zamyslíme, proč je tahle knížka i po tolika letech pořád tak aktuální. Začneme rovnou zostra. Tady máme 3 hlavní hesla vládnoucí strany, která nás okamžitě vtáhnou do atmosféry románu. Válka je mír, svoboda je otroctví, nevědomost je síla. A věřte, že to nejsou jen nějaké prázdné fráze. Tohle je samotný základ, na kterém stojí celý tenhle děsivý svět. Abychom ale ten román správně pochopili, musíme se nejdřív podívat na toho, kdo ho napsal. Kdo byl vlastně George Orwell a co se dělo ve světě, že ho to přimělo stvořit takhle mrazivou vizi? A tohle všechno, co vidíme, to nejsou jen data v životopise. Každá tahle zkušenost, služba v koloniální policii v Barmě nebo boji proti fašismu ve Španělsku, se mu vryla pod kůži a přímo ovlivnila, jak pak psal. Bez toho by 1984 nikdy nevzniklo. Román 1984 je asi ten nejznámější příklad antiutopie. Co to je? No, je to vlastně přesný opak utopie, tedy představy o dokonalém světě. Antiutopie nám ukazuje společnost, kde se všechno pokazilo. A pro Orwella to nebyla jen nějaká fantazie, byl to jeho komentář, takový zdvižený prst k tomu, co viděl kolem sebe, hlavně vzestup totalitních režimů, jako byl stalinismus. Dobře, autora máme. Pojďme se teď ponořit přímo do světa, který stvořil. Podíváme se, jak to vypadá v oceáni, jak je příběh postavený a co se v něm vlastně děje. Tohle je přesně ta chvíle, kdy je dobrý si udělat poznámky, protože tyhle pojmy se u maturity fakt hodí. Takže, hezky po pořadě. Literární druh je epika, žánrem antiutopický román. Je to samozřejmě próza. A co je důležité, vypravěč je ve třetí osobě, v takzvané R-formě, takže příběh sledujeme zvenčí, ale hodně nahlížíme do hlavy hlavní postavy. Představte si svět, ale úplně bez barev. Šedivý, depresivní. To je Oceánie roku 1984. Vládne tu strana s ideologií zvanou Angosok a v jejím čele stojí velký bratr, jehož tvář je všude. Společnost je chudá, zničená a neustále se vede válka. Ta ale neslouží k vítězství, ale k udržování lidí v neustálém strachu a naprosté poslušnosti. Celý příběh je vlastně o Winstonu Smithovi a jeho tragické cestě. Všechno to začíná tichou pochybností, když si začne psát zakázaný deník. Pak přijde otevřená vzpoura v podobě lásky k Julii. No a nakonec, konec je v mučírnách ministerstva lásky. Je to fakt drsná cesta od malé jiskřičky vzdoru až po naprosté totální zlomení. Tak a teď se podíváme na postavy, které tenhle příběh rozehrávají. Kdo je Winston, Julie a ten tajemný O'Brien? Winston Smith, to je náš hlavní hrdina. Je to obyčejný úředník na ministerstvu pravdy, kde paradoxně přepisuje historii. Zvenku působí poslušně, ale uvnitř nenávidí stranu a celý systém. A právě jeho očima a jeho myšlenkami celý ten děsivý svět sledujeme. A tady je to fakt zajímavé, ten rozdíl mezi Winstonem a Julií. Jsou jako oheň a voda, i když oba jdou proti straně. Winston se bouří proti lžím a ideologii, hledá pravdu. Julii je ideologie ukradená. Ta se bouří, protože chce žít, milovat, užívat si, prostě dělat věci, které strana zakazuje. Jsou to 2 úplně jiné formy vzpoury. No a pak je tu O'Brien, možná ta nejděsivější postava. Pro Winstona je zpočátku symbolem naděje, někdo z vnitřní strany, kdo možná taky pochybuje. A o to větší šok a zrada to pak je, když Winston zjistí, že O'Brien je ve skutečnosti ten nejhorší ze všech, stělesnění samotného systému, jeho chladné, kruté inteligence. Dobře, takže jak to ta strana vlastně dělá? Jak si dokáže udržet tak absolutní, totální moc? Teď se podíváme na ty její nástroje a mechanismy. A teď pozor, protože tohle je asi ten nejdůležitější a zároveň nejděsivější koncept z celé knihy. Ideozločin. V Oceánie nestačí jen slepě poslouchat. Strana chce ovládat i samotné myšlení. Jakýkoliv náznak pochybnosti, jakákoliv kacířská myšlenka ve vaší hlavě, i když ji nikdy neřeknete nahlas, je ten nejhorší zločin.
Představte si to jako dokonale promazaný stroj na ovládání lidí. Všude přítomné obrazovky vás sledují i doma. Jdou policie může kdykoliv přijít a nechat vás zmizet. Ministerstva mají názvy, které jsou výsměchem jejich skutečné funkci. Pravda se mění ze dne na den a jazyk newspeak je cíleně ochuzován, aby lidé nemohli ani formulovat odbojné myšlenky. Je to dokonalá past. A tím se dostáváme k poslední, ale možná nejdůležitější části. Proč je tahle knížka stará přes 75 let pořád tak děsivě aktuální a proč o ní stále mluvíme? Bohužel tenhle román není jen nějaká historie. To varování, které Orwell napsal, je pořád živé. A jako takový mrazivý příklad ze současnosti se často uvádí režim v Severní Koreji. Kult osobnosti vůdce, absolutní kontrola nad informacemi, dohled. Orwellova vize se v některých částech světa stala realitou. A to je asi to nejdůležitější, co si z toho odnést. Nejen k maturitě. Román 1984 není nějaká přesná předpověď budoucnosti. Je to varování. Varování před ztrátou svobody, pravdy a kritického myšlení. A otázka, kterou nám kniha pokládá, je vlastně otázka pro celou naši společnost.